byla země, kde se všem krušně žilo. Bez morových ran a vzpour beze chmur, tam se jednou zjevení usadilo. Polopůvol, polopík, polotur. Král hned vydal junákům provolání, zničíme to ohavný stvoření. Toho, kdo ho zastřelí bez váhání, se svou dcérou královskou ožením. Kolik měl těch junáků, to je sporný, jenom jeden však měl odvahy dost. Býval první ze střelců v gardě dvorní, než ho stihla královská nemilost. Král mu pravil důstojně, tvůj trest ruším, nabízím ti místo něj odměnu, jestli skolíš obludu na mou duši, moji dceru dostaneš za ženu. Pane králi, co je to za odměnu, spíš dej nalejt kořalu do sudu, a tu princeznu si nech, nechci ženu, však i bez ní přemůžu obludu. Budeš na dosmrti hnít v kriminále, když si chlape nevezmeš princeznu, marná sláva, ona je dcera krále. Na to junák, jak jsem řekl, nevezmu. Zatímco se s ním král handrkoval, polopík a polotůr žral a žral, ke královu zámku se přibližoval, živou duši za sebou nenechal. Tak co na plat, dostal pít polibosti, a když skolil obludu, proha vzal, tak ten střelec, i když byl v nemilosti, králi i dvořanům lehci dal.